Ahoj, takže na našem Golfu 4 se tady objevil problém, kdy nám svítí kontrolka ESP. Občas se k tomu přidá kontrolka ABS, případně začne blikat kontrolka brzd a systém hlásí stop porucha brzd. V tomhle videu bych chtěl zachytit, jakým způsobem se pokusíme tuhletu vadu odstranit. Takže začali jsme tím, že jsme si auto dali na diagnostiku, která nám vypsala chybu 01279, což je snímač podélného zrychlení. Trošičku jsme zagooglili s tím, že vlastně jsou tady dva snímače. Jeden je snímač příčného zrychlení a druhý je snímač podélného zrychlení. Příčný by měl být umístěný pod volantem a snímač podélného zrychlení je umístěný pod kaslíkem spolujezdce. Takže vyndání kaslíku poměrně triviální záležitost. 6 torxů plus vycvaknout ze středového panelu. Takže kaslík máme venku. A když si tady odhrneme tady tu plentu, tak tady vidíme toho krasavce, co nám způsobuje problém. Takže než do toho budu dál šahat, tak jsem si napřed odpojil baterku, aby jsme si tady neudělali ještě nějaký další problém. To znamená, napřed vytáhneme konektor a následně teda pomocí nějaký šrobováčku nebo klíče vymáčkneme nahoru svorku. Tím máme vlastně náš snímač venku. Takže tohle čidlo by mělo být vlastně příčinou našeho problému. Teďka jsou samozřejmě několik možností, co se samozřejmě dá udělat. Můžeme koupit nový čidlo, který je poměrně drahý v originále, případně koupit repliku nebo zkusit štěstí na vrakovišti, ovšem tam je otázka, jestli to bude fungovat a jak dlouho. A nebo poslední varianta, pro kterou se teda rozhodneme my, tak to je, že zkusíme to čidlo opravit. Takže začneme vlastně tím, že z čidla odstraníme zalévací hmotu. Musíme to dělat opatrně tak, aby jsme nepoškodili samozřejmě tištěný spoj a to, co je na něm napájený. S tím, že vlastně když to odstraníme tu první vrstvu, tak vidíme tišťák, na něm jsou tyhle ty 3 pájený spoje, které sami o sobě můžou být problémem. Nemusí, ale můžou. To znamená, začneme tím, že tyhle 3 spoje odpájíme. Tak a tímhletím jsme se dostali vlastně k té nejzábavnější části a to je vydloubat vlastně ten silikon ze spoda spod destičky a pomocí nějakého háčku opatrně vyndat ten tištěný spoj ven. Opatrně z druhé strany je napájený čip, který bychom neměli utrhnout. Takže destičku máme vyndanou. Máme ji hezky očištěnou a teďka vlastně opravíme všech těch 8 pájených spojů, které jsou tady na čipu. Takže takhle postupně propájíme všechny spoje. Takže tištěný spoj vrátíme do pouzdra a opět připájíme všechny 3 body. Takže vrátíme čidlo zase zpátky tady do pouzdra a zasuneme konektor. Takže teďka nám přichází chvíle pravdy. Zdá se, že kontrolky nám podsasínaly. Takže uvidíme. Tak, jelikož se zdá se všechno funguje, tak jsem čidlo znova utěsnil a můžeme ho dát zase zpátky. Takže senzor je na místě. Teďka měsíc pojezdím a uvidíme, jak se to bude tvářit. Takže měsíc jsme pojezdili, všechny kontrolky jsou zhaslý, ABS funguje, takže tuhle opravu bych považoval za úspěšně ukončenou.